Můj barák zhořel na popele se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem žít tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Haló, Vito. Tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával FED a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů. Pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? To jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každej budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarají se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jiného. No tak Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem.
Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali? Znám tři další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, dík. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sálnej jeho chlapů a pak porozstřílel hubu z píška samopalem. Tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý. Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo, a do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o to držet hubu. Můžeme mu věřit. Jo, chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Tak jo, zastav, Vito. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mi. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbíjí vás mečem a budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasně? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Thank you.
dobrá práce, Henry. No jasně, říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesně. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. No, ať jí země lehká. A co ty, Joe? Jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak... Pro nás rychle jedoucí auto. Na 40. roce. To beru zpátky. Rozumím. Jdeš rovnou do pekla. To si suvědomil až teď? Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel. Musí to být ten samý. Jo, a co slyšel? No, znáš Krabamikyho, ne? Toho, co umývá hajzli v Karlově restauraci. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakýmu Židovi ze Southportu. Chápeš, kam tím mířit? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, Krab je debil. Nám se nic takového nestane. Jsme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. A teď pojďte za mnou. Hej, potřebujem něco od vašeho šéfa. Zdravím, pane Tomasino. Vítej, Henry. Zdravím, pane Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej, vy to! Hlídej nám záda. Píchni mi trochu. Jdou další. Pojď tam.
Pizdo! Pěkný, ale furt jich je moc! Pojďte! Nechoďte koknout, chlapi! Nemá smysl ustávat nahoře! Pizdo! Vykopni ty dveře! Jdeme na to! Tebe bych nechtěl nasrat! Tak hurá na ně! Jsem nejlepší! Krejně! Seš pěkně tady můj. Je tady! Dej mi záda! Jo, tak jo, jdeme! Píchni mi trochu! Oddělej ho! Střílíš hůz jak moje ségra. Kryju tě, Vito, tak se pohni! Dostavu tě! Já jsem tady, kreténe! Bacha, Vito! Kurva, li to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Tebe bych nechtěl. Další práce pro hrobaře. Kuru tě, kryju! Jdeme, Vito! Všichni svině! Tady můj! Přece jen nejsi úplně k ničemu.
To se nás snažíš zabít? Čeho se tak bojíš? Kurva. To bylo zasraně těsný. Ještě to neskončilo, jdou po nás. Kurva, strač se jí! Chceš v pohodě? Budu se muset snažit víc. Ten je můj! Co ty kde vyhálíš se? Fajn vy to, kupředu! Change the program, because as the folks at Home Electric say, you can now remotely switch between all... Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Potvrzuju. Kurva bylo, Henry? Nemám tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrbat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Huntress. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Tak horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodám? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Co pak? Snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šouknou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně. No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem zdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem se toho nezáleží. Prostě pojedeme do Huntress. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám... Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi. Tady jsme. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý vtipy. Jasný, Joe? Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to!
Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry, co se ti nelíbí? Na jednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. We'll be right back.